Vědci pracují na novém druhu mužské antikoncepce a ptali se mužů, co si o takovém druhu kontroly početí myslí. Takže se ptám i já vás, milí muži. Nechali byste si takovou antikoncepci zavést, kdyby byla už teď k mání? A co vy, milé ženy, líbilo by se vám to? V 60. letech znamenalo zavedení ženské pilulkové antikoncepce úplnou sexuální revoluci. Ženy získaly právo se rozhodnout, zdali chtějí při sexu otěhotnět nebo ne, což jim vlastně umožnilo mnohem vyšší sexuální svobodu, co se týče svého vyjadřování, co se týče vlastně prožívání sexuality. Už tam nebyla ta hrozba toho nuštěného otěhotnění a důsledků z toho plynoucí. Nutno říct, že na začátku u prvních předepisovaných pilulek pro ženy musel svůj podpis a souhlas přidat i muž, tedy tehdy i zákonný manžel, protože ty pilulky původně sloužily na regulaci ženského hormonálního cyklu, na podporu pravidelnější menstruace a to, že žena jaksi nemůže mít děti, byl vedlejší efekt, se kterým museli být seznámeni oba dva partneři a muž s tím musel souhlasit, že žena bude užívat tyhle pilulky. No, emancipace ženské sexuality pokračuje dál a z této perspektivy se zdá být fér, že je v klinických testech a studiích i preparát, který by měl umožnit antikoncepci i mužům. Nedávno jsme hovořili o technickém zlepšováku, můžete se podívat na předchozí videa, jmenoval se to Bimekův vypínač spermií, který zatím tedy ještě není k mání. Jinak muži do této doby, kromě prezervativu a řekněme dost nevratné sterilizace, neměli příliš možností, jak přispět k ochraně před nechtěným početím. Ale my si v tuhle chvíli hlavně řekneme, jak taková mužská antikoncepce funguje. Celý princip spočívá ve znepřístupnění příchodové cesty pro spermie. Spermie se z varlat, kde dozrávají, dostávají do močové trubice prostřednictvím trubičky, které říkáme vas deferens. No a do téhle trubičky věc vpraví polymér, gel, no, proto se taky tahle antikoncepce pro muže jmenuje vasal gel. A ten gel tam de facto blokuje spermiím pokračovat dále k cestám vedoucím penisem z těla ven. Délku fungování téhle mužské antikoncepce, nebo tu dobu používání té jedné dávky, vědci odhadují zhruba na dobu až 10 let, ale kdykoliv mezi tím je možné injekčně opět vpravit do té trubičky vas deferens látku, která ten polymer rozpustí a v podstatě umožní mužům usilovat dále o potomstvo, tak jako když třeba žena vysadí normálně pilulkovou antikoncepci. Zajímá vás, kdy bude tenhle preparát k dispozici a jakým způsobem ovlivní vaši ejakulaci či případně celý partnerský život? Tak tohle všechno se řekne v pokračování našeho dnešního videa, které najdete na www.sex.cafe.cz, jak už jste si zvykli určitě, a tam najdete dalších 20 hodin různých tipů, rád, informací týkajících se toho, jak můžete zlepšit vy osobně svůj vlastní či partnerský erotický život. Pokud nás chcete podpořit, můžete přispět 99 korunami na celý náš program a získáte přístup na další 2 měsíce. Takže na www.sex.cafe.cz budeme teď pokračovat dál a řekneme si, jaký může takováhle antikoncepce mužská mít vliv na kvalitu vaší ejakulace. No a pokud s námi nechcete pokračovat dál, budu se těšit příští týden ve čtvrtek zase na viděnou.